Dobrý den, já jsem Alexander Fesi a chce se mě vám povědět o našem novém programu. Rozhodli, že půjdeme do přímého kontaktu s našimi příznivci a vytvořili jsme e-shop. Rozhodli jsme, že na e-shop dáme kromě nejvíc žádaných produktů homeopatiku, dáme taky naši homeopatickou literaturu. A my máme nějakou velice slušnou stopu v tomto světě. Díky naší homeopatické škole k homeopatii přišlo poměrně velké množství našich studentů. Dneska jsou to lékaři, lékárníky, veterináři, psychologové, poradci homeopatii. A my jsme své doby rozhodli, že budeme každý rok dělat nějaké homeopatické kongresy a budeme povídat o nějakém důležitém tématu. Dneska jeden z velice důležitých tématů, velice důležitých bodů právě je homeopatická léčba rýmy. My máme několik super léků, které umějí léčit akutní výraznou rýmu. Jednoznačně královnou homeopatické léčby rýmy je Allium cepa. Rýma je tekoucí, dost často vzniká, když chodíte venku, profoukne vás vítr nebo šlapnete na něco vlhkého. Já mám vnuky, tak oni, když je taková možnost, skáčou na nějakém ledu, v nějaké kaluže, vrátí se zpátky mokré, spocené a po nějakých 20 minutách po hodině začne jim téct z nosu, vlhký kašel, šimrání, jsou takové mrzutí, protivní a tak dále. Když podáte včas, co jsem teď na prázdninách provedl, tak oni dostali Allium cepu a všichni byli překvapeni, že během v podstatě dvou dnů rýma, kašel, mírná teplota zmizela. Kromě cepy na studené protivné sichravé počasí máme velice výrazný homeopatikum Kalium bichromicum. Kalium bichromicum je lékem velice výrazné rýmy, to znamená, že rýma je oranžová. Dotyčný dost času smrká se, utírá nos, takže celý je takový oranžový. Nedaj Bože, máte dítě, které pustíte do školy, tak hned bude tam panika, protože ta rýma je strašně výrazná. To dítě smrká se. Takže všechny mamky, všechny učitelky z materské školky nebo z normální školy budou velice přesvědčeny, že to je ta nejhorší rýma. Dost často zhoršení, když přijde z zimy do tepla, výrazně smrká se a znovu ta rýma teče takovými dlouhými oranžovými nitěmi, takové omlouvám se za názor jistého procenta lidí, které na to dívají se moc. Takže aby vaše dítě nebo vy nebyli ve škole, ve školce nebo v práci nějak trapení názorem obyvatelstva, Kalium bichromicum je obrovský nádherný lék. No a znovu jsme u toho nejdůležitějšího. Rýma na změny počasí, rýma na studené počasí, rýma s prochladnutí. Je to obrovský lék silicea. Dost často hnisavá rýma, která horší se po průvánu, po procházce venku. Bohužel, i když celkový stav pacienta může mírně lepšit se teplem, nebo v tom teplu lůžka, dost často začíná se nějaký hnisavější stav. Když včas nezastavíte, tak sedne to na prodůžky, na plíce. Lidi, kteří mají sklon k astmatu, budou mít dusivé stavy odkašlovat. Odkašlovat se dost často taková hnědo-žlutá
nepříjemně pachnoucí hmota, kterou když odplivováte do nějakého kyblíku, tak potom to vypadá jako zuc a zapachá to jako zuc. Včas podána silicea je schopna do 3-4 dnů zastavit rýmu, zlepšit stav. Samozřejmě osoby silicea vyžadují teplo, vyžadují klid. A nejraději doporučujeme podávat siliceu primitivně, 2 tablety od září až po květen. Buďte zdraví, ať vás nikdy netrápí rýma. Kdo chce o homeopatické léčbě rýmy přečíst víc, doporučuji vám tento sborník, který najdete na našem e-shopu, kde nejlepší homeopati České republiky sdělili své zkušenosti a pozorování. Ještě jednou buďte zdraví, váš homeopat Alexander Fesik.